Já sám jsem cyklista, používám elektrokolo jako vlastně k přesouvání se po městské části, mám tady taky cyklostezku, přesto všechno považuji cyklisty za bezohlednou zvěř, samozřejmě která neumí na tom kole jezdit, neustále se kýve a působí problémy v dopravě. Na druhou stranu, sám jsem, byť jsem z ODS, jsem velký příznivec Scheinherových pruhů, takzvaných cyklistických, a musím říct v tom centru, vždycky jsem rád za ten cyklopruh.